přes můj pruh. No, však jo, tak to jsou tady úplně. No, a takhle to tu bude další 3 roky. A proč jak? Protože je to protože se bojí. Ha, a zelená. Jo, nemá cen. Dívej, a na červenou všichni. Pojď Fredě. Vytlubě. Neumíte poznávat barvy? Jsi normální? Tak to je neskutečné. Hele, nesám ty. Bacha, bachání.
Fuko rád jezdí tu doleva. Ty vole, ty cipe jeden. Jsem mohl vytrubit. Kamo, jedeme 34, tak kolik tak jezdíme, nevím proč.